Já bych poprosila v úvodu pana arcibiskupa, aby nám něco řekl, jak postupuje proces šetření ohledně svatosti, který tady mám poznačené, že začal 4. května roku 1996 v olomoucké diecézi. Proces byl 21. září 1999 ukončen a shromážděné materiály byly odeslány k dalšímu šetření do Vatikánu. Víš, že tam bylo strašně moc svazků, ale si myslím, že jste ten nejpovolanější, abyste nás seznámil. Ano, doklady jsou přímě. Jak říká paní, šel tam veliký balík, to je pravda, protože pátr Šoránek toho tolik napsal. A do toho balíku, který se do Říma dává, jdou samozřejmě věci jako úřední dokumenty, zápisy ze všech těch jednání a výslechy svědků a tak dál, ale samozřejmě jde tam i seznam všeho toho, co napsal, a to napsal, co napsal, co vyšlo knižně, to se k tomu také přikládá. A z Říma jsme dostali potvrzení o formální správnosti toho diecézní části procesu, a tak se mohlo pokročit dál. A jako další úkol je, že se musí zpracovat teď na základě všeho toho, co se nazhromáždilo, odborné dílo teologické, takzvané positio super virtutibus, čili jakýsi odborný dokument, který má teologicky potvrdit, že tento kandidát měl opravdu ctnosti v hrdinském stupni. A tato práce se dělá, jeden kněz na tom pracuje, zatím teda já bych byl rád, kdyby to bylo už dál, ale zatím jsem toho moc neviděl hotového. Nějaké kapitoly má zpracované, ale než to bude celé, bude to asi ještě chvíli trvat. Ale to, má, to je sice důležité, ale podle mě je důležitá ještě jedna věc. Jde o potřebný zázrak, bez kterého blahořečení možné není. Dostávám různé dopisy o vyslyšení prosby, ale žádný z nich není na takové jaksi úrovni, aby se dalo mluvit o tom, že by šlo dokázat zázrak. Totiž, když je zahájený proces, je dovoleno, aby se lidé k tomu kandidátovi ne společně v kostele, ale v soukromých modlitbách obraceli s prosbou o přímluvu, o pomoc. A v případě vyslyšení mají nahlásit k nám na úřad, že došlo k mimořádnému vyslyšení. Jak říkám, několik takových dopisů tam je, ale jsou to věci spíš takové, řekl bych, subjektivní, osobní. Když se podaří, že přijde něco, co bude vypadat jako opravdový zázrak, tak se musí zase zavést proces, kde se to bude opravdu zkoumat na základě dokumentů a vypracovat dílo o mimořádném vyslyšení, o zázraku. Je k tomu potřebné vyjádření lékařů. Bez toho to nejde. Ale od žádného lékaře nechceme, aby potvrzoval zázrak. Jde pouze o to, aby, když někdo říká, že na prosby kandidáta svatořečení byl uzdraven někdo, tak je potřebné, aby bylo vidět zdravotní dokumentaci, jak ten člověk byl nemocný předtím, a jak to s ní vypadá potom, aby to nebylo jenom, že měl pocit, ale aby bylo vidět, že opravdu tam byla vážná nemoc potvrzená lékařem a že ten člověk
buď se uzdravil, nebo došlo k mimořádnému zlepšení. A od lékaře se ale čeká, že k tomu dá vyjádření, neumím si vysvětlit, jak došlo k takovému zlepšení. Když řekne, jo, on měl prášky a na základě těchto prášků je normální, že se ten člověk takhle uzdravil, tak nemůžeme mluvit o zázraku. Ale když ten lékař řekne, že si to vysvětlit neumí, že je to mimořádné, že je to nějaké zvláštní, tak na základě toho se může začít odborný proces, který když skončí, když to odborníci zpracují a odevzdá se to do Říma, tak v Římě potom, než dojde k uznání zázraku, tak to musí se to samozřejmě všechno přeložit vydačně a dostanou to k dispozici lékaři, kteří jsou členy komise nebo spolupracovníci a dostanou to taky kardinálové a když ti se usnesou, obě ty skupiny, že jde o nevysvětlitelnou věc, kterou můžeme nazvat zázrakem, tak svatý otec potom může vydat dokument, který potvrzuje zázrak. Stejně tak jako na druhé straně dojde k svatému otci, to, o čem jsem hovořil před chvílí, když se zpracuje ten dokument o těch chatinských cnostech, tak ten nakonec projde komisí teologů a komisí kardinálů a na základě jejich vyjádření se to dostane k svatému otci a ten může vydat dokument, že uznává chatinské cnosti tohoto božího služebníka. V případě, že jsou tyto dva dokumenty papežské uznání chatinských cností a uznání zázraku, dojde k blahořečení. My tak daleko nejsme. Takže odborně se zpracovává dokument a pokud jde o zázrak, tak tam jsme ve stádiu, kdy čekáme, že ti, kteří se budou modlit, vyprosí mimořádné slyšení. A u všech kandidátů to bývá vždycky nějaké takové společenství, sdružení lidí, kteří usilují o to blahořečení. A tak si myslím, že je v pořádku, když je to právě Matice svatoantonínská, u jejíž základu stál pater Šuránek, že ta Matice nejenom slaví svatého Antonína, ale taky se dívá na svého zakladatele. A kdo z nich má tu důvěru, že nám může v nebi vyprosit pomoc, tak je dobře, ať se o boží pomoc obracejí všichni členové Matice, všichni i kdokoliv další. Děkuji všem, kteří jsou na to citliví, pozorní a věřím, že Pán jednou vyslyší.